Hokejoví fanoušci se dočkali. Přes nové turnikety jich zhruba 1700 zavítalo v sobotu 22. září do K+K arény na první utkání nového ročníku druhé ligy Východ. Domácí hostili na svém ledě Zubry z Přerova a úvod prvního soutěžního utkání nové sezony byl slavnostní. Primátor města Zdeněk Osmančík popřál hokejistům AZ-u hodně úspěchů, divákům skvělé sportovní zážitky a spolu se svojí ženou Ivonou pak hodil úvodní buli. A pak už to doopravdy začalo. V nervózních prvních minutách útok střídal útok. Hrálo se nahoru dolů, až v konci 6. minuty najednou zahrozili hosté. Ihned po vhazování se trefil Sakrajda. Prostřelil Lukáše Danečka a bylo to 0-1. Domácí se z toho hned tak nedokázali zpamatovat. Hráli bez důrazu, zejména před soupeřovou brankou, a tak se do kabin po první třetině odcházelo za nepříznivého stavu pro domácí 0-1. Je to první zápas, jsme nervózní všichni, to jde vidět na nás, že nemůžeme se do toho nějakým způsobem dostat a Přerov nás potrestal vlastně jedinou vyloženou šanci a dostali jsme ji hned po buli, což je prostě špatně, protože buli musíme jednak neprohrávat a když ho prohráme, tak prostě ostatní hráči musí do toho nějakým způsobem padnout a nesmíme takhle blbě dostat gól. A nespěme se do golmana, musíme jít víc do golmana, musí to strašně všechno odrážit a nic nezbíráme, žádné puky tam nemáme. To je asi ten největší rozdíl, teďka prostě musíme každý odrážený puk mít. Já myslím, že jsme do toho utkání vůbec nestoupili dobře, upustili jsme od té naší hry, co jsme hráli v těch utkáních přípravných, samozřejmě je to mistrák, takže ty ruce jsou trošku svázanější a ten gol tomu soupeři trošku napomohl, no ale uvidíme. No. Nevytvořili jsme si šance, nešli jsme do tlaku. Tak jak jsme si to řekli, teď jsme si v kabině řekli k tomu, stáhneme to na 3-5, aby to se to dostalo víc do tempa. Já doufám, že se vrátíme k té naší hře a že ten zápas samozřejmě vyhrajeme. Druhá třetina začala náporem domácích a tlak jim vydržel celých 20 minut. Jenže co platná je převaha a tlak, když z toho nepadají góly. AZ zahrozil několikrát, ale defenziva Přerovských byla téměř nepřekonatelná. Navíc brankář Vojtek chytal skvěle. V poslední minutě druhé třetiny trefil Patrik Grimmel do konce tyčku a tak se ani po dvou třetinách na stavu 0-1 nic neměnilo. Tlak je obrovský, ale bohužel pořád 0-1 po dvou třetinách. Tak jednoznačně teďka jsme s kolegy ničemu nepustili, ale ten předbrankový prostor, tam máme málo dorážek, málo se tlačíme do branky. Vojtek je výborný golman, který chytal v extralize, takže to nestačí. Musíme prostě být před ním a dorážet. Asi jeden gol by to protrhnul možná, že? No, chtělo by to aspoň nějakou šmurlu třeba, cokoliv, aby to tam padlo a myslím, že by se to pak spustilo celé, ale říkám, zatím tam je malý tlak před tou bránou a to nám asi trošku chybí s tím šestičkem. Třetí třetina začala oboustranně opatrněji, ale byli to domácí, kteří záhy zase převzali iniciativu. Ve 47. minutě jel dokonce Michal Štefek sám na Vojtka, ale opět bez efektu. Až nakonec v 52. minutě to konečně přišlo. Robert Říčka našel mezi kruhy Antonína Pechance, ten se trefil přesně a hala vybuchla nadšením. 1-1. To byl pro domácí impuls k ještě většímu tlaku. Ve 54. minutě se Jan Daneček obtočil kolem Vojtkovy branky a backendem pod víko otočil stav na 2-1 pro AZ. V závěrečných minutách hráli hosté přesilovku. Ze všech sil se snažili vyrovnat, nepomohl jim ani oddechový čas a ani hra v šesti bez brankáře. Naopak v tuto chvíli domácí několikrát zahrozili a nakonec 8 vteřin před závěrečnou sirénou David Klimša trefil prázdnou bránu. 3-1 pro AZ. Čas
Po velkém boji tedy zasloužené vítězství nad kvalitním soupeřem s výborným brankářem, extřineckým Martinem Vojtkem. Nepříznivý vývoj utkání se podařilo ve třetí třetině soustředěným a bojovným výkonem otočit. A tak nakonec 17 diváků v hale bylo spokojeno. Stejně jako hokejisté a trenéři. Bylo plno šancí. Nechtělo to furt spadnout, nakonec tam spadlo, zaplať Bůh, takhle to řekl. Hlavně, že se ten obrat podařil, nakonec třetí třetina jednoznačně v podstatě vyznívá 3-0 je samo za sebe. Přesně tak, je důležitý ten start soutěže, aby se nám povedl a aby nám jela nějaká ta šňůra a jsme rádi, že jsme to otočili a jsme vyhráli tenhle zápas. Tak určitě věděli jsme, že nás čeká těžký zápas a to se potvrdilo. Přerov byl urputný, ještě krom když se dostal do vedení 1-0, já musím před klukama smeknout za vlastně od zejména ta poslední třetina. Hráli jsme to, co jsme si řekli, kluci nesmírnou vůli a nasazení ten zápas otočili, takže my se musíme připravit. V podstatě si myslím, že takový ty kvalitnější týmy nebo i ty slabší papírově po loňské sezóně, kdy Havířov předvedl skvělou sezonu, takže se na nás všichni připraví a pro nás to bude těžké ve všech zápasech. Pokud tomu soupeři nestřelíme v první třetině dvě branky, tři branky, tak budou všichni urputně bojovat proti nám. Hlavně, že ten obrat nastal, myslím, v pravý čas. Tak 1-0 v hokeji nic neznamená, ten mančaft má sílu a my jsme pořád věřili, že prostě když střelíme tu jednu branku vyrovnávací, takže budeme mít navrh a to se potvrdilo.